Prosím. Jirko? No? Seš tam ještě? Jo. Víš, co se říká u nás na vsi? No? Jirko? No? Že silnější pes mrdá. Ivánku, kamaráde, můžeš mluvit? Můžu, jsem sám. To seš ty, Milane? No nazdar, kamaráde, to jsou nervy. Nazdar, ty král. To je konec, ty vole, Titanic se potápí, bárka jde ke dnu, rozumíš? Já jsem v prdeli, Milane. Rozumíš, to jsou čuráci mediální, ty vole, že v novinách píšou, že by si žasnul, ty. Viděl jsi tu píčovinu s tou čtyřkou, ty vole, co tam by rozhodčí vyrobil za píčovinu s tou čtyřkou? No. Ale ty vole, kam ten fotbal jde, to je v prdeli, no to mi ho teda vyndej. Hele, Milane, no? Víte, neznáš, ty vole, já ten fotbal nedělám pro sebe, ne? To je z toho blesku, ty vole, rozumíš? On ti řekne, vám se ten fotbal jako líbil? V životě nebyli v krizi, ty vole, o to právě víc, vole, když se nedaří a zlomí se to, že jo? Když se daří a padá to tam, to umí každej blbec. Ale no ne, že bych ti poslal takový ty notičky, víš. Ale musíme tomu štěstíčku jít trochu naproti, ty vole. Hele, je tam 30 za kříž. A padíka, kdybychom náhodou vyhráli, no prostě jako normálně. No, to je mi jasný, super. No. Došly ti ty ryby? Jo, kapřeci připluli, pohodě. Ty vole, víš, že s municí není problém, ty vole, se známe, ne? Co? Hele, prej tam byla 0, ty vole, žádná munice. Počkej, tak jako on nic neměl. No. A od pískákovidle úlet, jo? No 200 tam mělo být. Ty vole. Jablek. No a on mi řekl, že to není žádná sláva. Ty vole, to je mrtka, Milane. No. Co zkusit dášu, ty vole, to dobrý nápad nebo blbej nápad, nebo jaký je to nápad, ty vole? Ty jako se s ní znáš, co? Ty vole, já jí šáhnu ve sprše na švába, ty vole, povolí, rozumíš? Ty krávo, to ti slezou nechty. Ty vole, Milane, ne rukou, vole, kopačkou, rozumíš? No dobrý, nic, draku, no tak ty ryby půjdou na účet, jako vždycky. Inkognito, vole, čau. Čau. Hele, mě volal ten Pelta. Ti volal Pelta, jo? No. Čurák, a co chtěl? Nic. Nic, jo? No. A co jsi mu na to řekl, ty vole? No nic. Jsi mu řekl dobře, ty vole? Prosím. Ty vole, my jsme jenom pěšáci, my jsme jenom dělníci, vole, fotbalu.